jak si správně naleštit boty. Chcete-li, aby se vaše boty leskly jako zrcadlo, je třeba místo běžného krému použít vosk. Kvalitní přípravek by měl obsahovat přírodní vosky, a to zejména vosk karnaubský. Ten se vyrábí z karnaubské palmy a je perfektní právě pro svůj vysoký lesk. K aplikaci vosku potřebujeme hadřík ze 100% bavlny. Hadřík přeložíme přes ukazováček a prostředníček, chytneme jej druhou rukou a obtočíme směrem k palci. Volnou část hadříku vložíme do dlaně a přidržujeme palce. Na botu naneseme tenkou vrstvu vosku. Čistou části hadříku pak začneme leštit. K snažšímu rozleštění vosku nám pomůže pár kapek vody. Krouživými pohyby pokračujeme v leštění. Poté aplikujeme další vrstvu. Většinou stačí 2-3 vrstvy na celé ploše boty. Na špičku můžeme nanést vrstev více. Takto pokračujeme tak dlouho, až docílíme zrcadlového lesku.